OK, takže šus lidi, vítám vás u nového videa a dneska to bude video o Manchester City. Takže jako první si můžeme rozebrat přestupy. Přestup Jack Grealish z Aston Villa za 117 milionů. Přišel na středního ofenzivního záložníka. Jsou tady už čtyři top hráči. Grealish, Foden, KDB, Bernardo Silva a další. Ferran Torres tam může hrát a myslím si, že zrovna na to, že oni potřebovali vyřešit útočníka a koupili za 117 milionů Grealish. Za prvé ta cena je totálně přestřelená, on mohl přijít klidně za 50 nebo 40 milionů. Za druhé místo něj mohl přijít nějaký útočník, který byl třeba zrovna volný. Třeba Kane, který nakonec nepřišel. Pak je tu Kaiky, který přestoupil z Fluminense za 10 milionů. Hráč do budoucna jeden z nejlepších. Věřím tomu, že klidně může být jeden z nejlepších hráčů Manchesteru City. Může to být klidně druhý Foden. Tuto dobu měl hostovat. Pokud nezačne hostovat v zimě, tak myslím, že pomalu, ale jestli to ztrácí jeho potenciál, jelikož si celou tu sezónu vlastně nezahraje a takovýhle mladí hráči potřebují hrát a v Manchesteru City prostě hrát nebude. Nejlepší by bylo nějaké hostování, kde by ukázal, co v něm je a ukázal, jak moc na tom je dobře nebo případně špatně. A pak přišel Scott Carlson z Derby County zadarmo. Jako odchody Angelino, který odešel do Lipska za 18 milionů, myslím si, že na to, že změnili teďka posty, Cancelo teďka hraje vlastně levého beka a Volker hraje pravého, tak se jim to právě hodilo. Musím říct, že menší částka, než bych očekával, věřil bych, že mohl klidně přestoupit za 25, klidně 30 milionů. Odchod asi všichni čekali, myslím si, že by si stejně v Manchesteru City nezahrál. Pak zadarmo přišel Eric Garcia do Barcelony, hráč, kterému se nedaří celkově jako celé Barceloně. Taky z Barcelony přišel Aguero, utrpěl vážné zranění, dost pravděpodobně si asi nezahraje už do konce kariéry a ukončí kariéru. Yangel Herrera je na hostování v Espanyolu, za mě hostování, které dává smysl, jelikož v Manchesteru City by si prostě nezahrál. Pak přestoupil Jack Harrison do Leedsu za 13 milionů, částka adekvátní, pro něj dobrý přestup v Manchesteru City, takže jako další hráči by si prostě nezahrál, protože ten jejich kádr je extra široký, mají tam na každém postu výborné hráče. Pak přejdeme na statistiky, kde Bernardo Silva má 3 góly a 1 asistenci, Gabriel Jesus má 2 góly a 5 asistencí, Phil Foden má 3 góly a 1 asistenci, Ferran Torres má 2 góly, Riyad Mahrez má 2 góly, Jack Grealish má 2 asistence, João Cancelo má 2 asistence. Já myslím, že můžeme přejít na sestavy, kde v brance by byl určitě Ederson, na pravém obránci by hrál Walker, jako střední obránce by byl Stones a Diaz, nalevo levý back by byl Cancelo, jako střední defenzivní záložník je Rodri, jako střední záložník typická osmička by byl Gündogan a jako desítka SOZ by byl De Bruyne, nalevo by hrál Foden, napravo Bernardo Silva, mohl by tam hrát ještě Grealish nebo Ferran Torres, který je teďka zraněný, a jako střední útočník by byl Jesus. A jak si myslím, že skončí v tabulce Champions League a dalších soutěžích? Myslím si, že Manchester City nakonec nevyhraje. Bude to tuhý boj mezi Chelsea a Manchesterem City o výhru v titulu. Myslím si, že tady asi bude na tom líp Chelsea. A všechny ty jejich zápasy budou neskutečně napínavé a bude se v nich hrát určitě o titul. Myslím si, že teďka kvůli pár remízám a prohrám Liverpool vypadl z téhle šance na titul. Ne, že úplně vypadl, šance tam určitě je, je tam velká šance, ale nevěřím tomu, že si udrží stabilní výkony jako Chelsea a Manchester City. Stejně jako Manchester United, který už z tama vypadl a ukazuje se, že Arsenal po nějaké době konečně to vypadá trošku lépe a hraje se o něco líp. Champions League by se Manchester City mohl klidně dostat do finále,
Věřím tomu, že když jim tam nějaké ty osmifinálové, čtvrtfinálové nebo semifinálové zápasy vyjdou, kdyby chytli třeba lehčí soupeře, věřím tomu, že se do finále můžou dostat úplně s přehledem a myslím si, že budou jedni z aspirantů na titul v Champions League a já si myslím, že jsem to tak nějak zhrnul. A pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, důležité je, kdybyste mě sdíleli, budu za to rád a užívejte si den a čau.